archiv muzea Zikmunda a Hanzelky se otevřel veřejnosti. V Otrokovicích se uskuteční zápisy do mateřských škol. A v okolí Trestného závodili orientační běžci. Dobrý den, máme pro vás přichystány další aktuální reportáže televize Otrokovice. Miliony lidí ve více než 140 zemích světa slavili Den země. A tato akce se tradičně konala i v Otrokovicích, kde vyvrcholila programem pro rodiny s dětmi. V parku u polikliniky připravil zábavné odpoledne Dům dětí a mládeže Sluníčko. Páteční odpoledne 21. dubna přišli do parku u polikliniky stovky dětí i rodičů, aby si užili spoustu zábavy. A to nejen proto, že Dům dětí a mládeže Sluníčko připravil spolu s partnery řadu stanovišť, ale také proto, že se aprílové počasí trochu umoudřilo. Letos naštěstí vyšlo počasí, tak jsme moc rádi, že to tady může být. Organizuje ji Dům dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice. Ale jsou tady s námi i jiní, a to třeba Experimentarium, Šlikr, potom vědci ze základní školy Mánesova, pak je tady také městský žákovský parlament a spousta jiných, nerada bych na někoho zapomněla. Každopádně je tady živo, jsem za to ráda. Různé atrakce tady čekají vlastně všechny účastníky, kteří přišli a ještě snad přijdou. Je tady skákací hrad, jízdy na ponících, trampolína, máme tady koloběžku a opilecké brýle z našeho dopravního hřiště a spousta dalšího. Přípravy na tento Den země trvají dlouho, s některými jsme třeba domluveni i celý rok, že přijdou zase, takže opravdu je to taková systematická práce a vlastně do budoucna, co nás čeká, tak teď plánujeme 5.5. v pátek od 15 hodin je den otevřených dveří, takový sluníčkový den na trávníkách, na pobočce. A pak mě ještě napadá velká akce v parku, to je podobná tomu právě Dnu země. A to je Den dětí a ten bude letos 31. května od 3 do 6 hodin, tedy zase tady v parku. Že cesta není hřiště si vyzkoušeli na dopravním hřišti v Otrokovicích děti z mateřských škol. Malí předškoláci prošli několika stanovišti a pod dozorem zkušených lektorů i městské policie také prokázali své znalosti při pohybu v simulovaném silničním provozu. Skutečně vzácně slunečné jarní počasí umožnilo mateřské škole uspořádat vzdělávací akci podle plánu, takže si děti dopravní dopoledne skutečně užili. K tomu pomohla i řada doprovodných úkolů a také ukázka techniky městské policie Otrokovice. Cesta není hřiště je tradiční akce, kterou pořádá mateřská škola Otrokovice. Děti vlastně plní 7 disciplín, například je tam jízda na koloběžkách, šlapací čtyřkolka, návštěva městské policie Otrokovice, kde vlastně policisté říkají dětem, co je zapotřebí při jízdě na kolách. Dneska počasí nám vyšlo, velice se děti těšili, zúčastnili se všechny mateřské školy z Otrokovic a jako pomoc nám vypomohly děti ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka z 9. tříd. Tradiční cestovatelský festival Neznámá země měl letos doprovodný program i v Otrokovicích. Zájemci proto mohli nahlédnout do archivu cestovatelů Hanzelky a Zikmunda. Depozitář s menší expozicí je totiž k vidění v areálu střední průmyslové školy. Jaká byla cesta muzejních exponátů, cestovatelů Hanzelky a Zikmunda až do Otrokovic, jsme se zeptali kurátorky muzea a dozvěděli jsme se také řadu dalších zajímavých informací. Úplně od začátku vznikl depozitář v roce 1995 a to bylo
tím okamžikem, kdy pánové Hanzelka a Zikmund věnovali celé svoje osobní fondy a cestovatelské sbírky Muzeu jihovýchodní Moravy ve Zlíně. Tehdy nám velmi vyšla vstříc vlastně zlínská radnice a poskytla nám velhodce u Tečovic část svého objektu, kde jsme tyto sbírky mohli uložit a zpracovávat. Postupem času ovšem k původnímu fondu Hanzelky a Zikmunda přibývaly další cestovatelské fondy, třeba Eduarda Ingriše, Stanislava Škuliny, Břetislava Jančaříka a dalších. A nám prostor velhodce přestával stačit. A tuto vlastně docela kritickou pro nás situaci se podařilo vlastně vyřešit velice vstřícným přístupem střední průmyslové školy Otrokovice, protože díky tomu, že jim vznikly volné prostory v domově mládeže, tak jsme mohli uzavřít smlouvu o pronájmu a sbírky přestěhovat. A protože tento prostor je větší než velhodce, tak kromě toho, že máme uložené fondy písemné, trojrozměrné a fotografické a další, tak jsme taky mohli vlastně pro badatele i pro návštěvníky vytvořit tady v těchto prostorách vlastně takovou malou výstavní síň, kde máme předměty ze všech cestovatelských fondů a vlastně by to mělo sloužit jako pozvánka do naší stálé expozice ve Zlíně, která je právě cestovatelům věnovaná. No a pak také pro badatele máme vlastně badatelnu, kde mají k dispozici cestovatelské časopisy, cestopisy, jak současné, tak historické, a také malý vlastně přednáškový sál, kde je možné i promítat. Jaký v depozitáři panuje režim? Je přístupný veřejnosti? Máme vlastně určenou středu jako badatelský den, ale s tím, že ne vždycky se to badatelům hodí, takže vlastně vládne u nás už 20 let taková zavedená praxe, že se snažíme samozřejmě badatelům víc vstříc a vždycky se většinou dohodneme na termínu, který vyhovuje oběma stranám. Takže i když máme badatelské hodiny třeba od 10 do 4, tak se stane, že někdo přijede zdaleka a potřebuje zůstat díl, tak se vždycky dá dohodnout. Pokud byste mohla vyzdvihnout nějaký exponát, který by to byl? Já si myslím, že všechny mají svoji historii, všechny mají svoji cenu vzhledem k tomu, od koho jsou a co ty exponáty všechno jak si zažili. Takže máme tady na první pohled asi velice nenápadné polní lůžko. To je z fondu Eduarda Ingriše, ale toto polní lůžko s ním procestovalo Amazonii a trávil na něm vlastně noci v džungli. Máme tady třeba vlajku a ta vlajka byla vztyčena na Kilimandžáru v roce 1948, když tam vystoupili pánové Hanzelka a Zikmund, a byla to vlastně první československá vlajka na Kilimandžáru. Klienti Naděje Otrokovice se vydali do muzea, a to do Muzea historických automobilů pana Samohýla ve Zlíně. Exkurzi si náramně užili a už teď je v plánu další návštěva, dokonce s odborným výkladem samotného majitele sbírky. Desítky unikátních exponátů, mezi nimiž nechybějí například závodní Bugatky. To vše si mohli prohlédnout klienti Naděje, pro které je to jedna z mnoha terapií. A že je vysoce účinná, bylo vidět na rozjasněných tvářích samotných návštěvníků muzea. Tak já myslím, že byli velmi spokojeni, viděli jsme auta, která jsme si ani nedovedli představit, že by vůbec mohla existovat. Naši klienti nás navštívili na pozvání místostarosty Jiřího Veselého muzeum u pana Samohýla. Měli jsme možnost vidět motorky, auta, nejrůznější stroje, nejrůznější techniku. Klienti se o ně zajímali, byli myslím velmi spokojení. Je to jedna z mnoha desítek akcí, které vlastně klientům nabízíme. My mimochodem vlastně každoročně zveme i veterány na naši zahradní slavnost, která bude v Otrokovicích 15. září, a těšíme se, že případně i někdo přijede s těmito stroji, které jsme měli možnost zhlédnout v muzeu.
15. září je poměrně daleko, zkusme se přiblížit trochu blíž, chystáte něco? Chystáme mnoho akcí a ta úplně nejbližší je festival, hudební festival Jeden den, který bude probíhat 10.6. v areálu Lanáčku, tady nedaleko od Naděje, a opět se můžeme těšit na hudební tvorbu zdravých i zdravotně postižených umělců. 3. a 4. května se v Otrokovicích uskuteční zápisy do mateřských škol. Každým rokem se kvůli změnám v legislativě objeví nějaké novinky a požadavky, a tak jsme se zajeli zeptat přímo ředitelky školky, na co se mají rodiče připravit. Díky nové legislativě je změna v zápise, kdy nám změna školského zákona posunula zápis až na květen, takže zápis do mateřské školy Otrokovice bude probíhat ve dnech 3. a 4. května. Bude to od 10 do 16 hodin a bude se zapisovat na všech odloučených pracovištích mateřské školy Otrokovice, kde budou zapisovány děti přímo vedoucími učitelkami. Rodiče si vyplní žádost o přijetí dítěte do mateřské školy, která musí být potvrzená lékařem dítěte a dítě musí být řádně očkováno. Dále si potom vyplní rodiče přihlášku ke stravování a rodiče budou seznámeni poučením pro rodiče z kritérií, podle kterých se přijímá do mateřské školy. Po zápisu budou tyto děti seřazeny podle kritérií a potom rodiče dostanou registrační číslo. Podle registračního čísla si potom najdou, kdy bude vyvěšeno všechny přijaté děti. Můžu ujistit rodiče, kteří mají strach, že už poslední 2 roky díky zřizovateli se nám podařilo umístit všechny děti, protože jsme otevřeli novou pastelkovou školku několik let zpátky, takže nemáme problém s umísťováním dětí. Takže já se budu těšit a přijďte své děti zapsat. Kopec Trestný se stal v uplynulém víkendu centrem závodníků na horských kolech. Konal se tam další ročník bike rally ve sjezdu a pro závodníky i diváky u tratě to byl skutečně adrenalinový zážitek. Les nad areálem za Moravní Lávkou je známý svými náročnými tratěmi a to se potvrdilo i letos. Navíc do kvality terénu výrazně promluvilo i počasí a tak se bylo skutečně na co dívat. Celý závod nakonec vyhrál jednoznačně Petr Malý. Jiří Gergel byl ve všech měřených úsecích 4x2 a tak logicky obsadil stříbrnou pozici. O 3. místo na pódiu se dlouho přetahovali David Šustek s vítězem úvodního závodu série Martinem Kulhánkem, jenže Kulhánek doplatil na předčasný start do 3. RZ a penalizace ho odsunula až na konečné 7. místo. A vy máte nyní možnost se podívat očima jezdce, jak vypadá sjezd Otrokovického kopce Trestný. O týden později vystřídali sjezdaře na horských kolech orientační běžci. Závodníci s buzolou a mapou se snažili v co nejkratším čase zvládnout lesní trať s náročným převýšením i terénem, který navíc stěžovalo deštivé počasí. Orientovat se v hustém lese a přitom zaběhnout co nejlepší čas, to byl úkol pro stovky závodníků nejrůznějších věkových a výkonnostních kategorií z celé Moravy. Sportovní klub orientačního běhu pořádá mistrovství Moravy v orientačním běhu na klasické trati a zítra to bude
český pohár štafet, který bude taky v tomhle samém terénu, v tomto samém prostoru. Máme tady dneska 700 závodníků a zítra startuje 150 štafet, což bude necelých 500 závodníků, když počítáme tříčlenné hlídky. Závodníci jsou tady od nejmenších dětí až po staré veterány, nejmladší děti chodí kategorii rodiče s dětmi. To jsou děti, které mají kolikrát i 5-6 let, i mladší, když rodiče pak táhnou v lese. A nejstarší závodník je z hodou okolností člen našeho dílu Standa Vala, kterému pomalinku táhne na 90 let. Konkurence je tady, tím, že to je mistrovství Moravy, tak jsou tady nejlepší závodníci z oblasti Moravy, především závodníci z Žabohře, z Brno a z Opavy. Jsou to závodníci a ještě ze Šumperka. Jsou to závodníci, kteří patří do, řekněme, do širší špičky, české špičky, nebo jsou někde na hranici reprezentace. Organizátorům i samotným závodníkům nocně stěžovalo práci nevlídné a nevyspytatelné počasí. Terén jsme si vybrali tenhle záměrně, tak hlavní důvod byl teda, že já pocházím do Trokovic, bydlím tady 300 metrů, obídl jsem, než jsem šel do Brna na školu a vodíle jsem přesvědčoval ostatní členy výboru, ať uděláme závody, tak měli územně srandu, že to děláme tady, ale každopádně terén je tady velice zajímavý, především tady ta část, která je splavovaná od Baťů, tady ta celá část, která je od Moravy nahoru, jistě o Trokovičáci znají, jak se splavovala hlína a terén je to z hlediska orientácké náročnosti moc těžký, protože je to samý hřbítek, samá kupka, samé údolíčko, kamínek, kamenné kupky. V této části budeme běhat hlavně především zítra, dneska tuto část probíhal jenom částečně. Tratě stavěl Jean Pekárek, je to trenér našich dětí a dorostenců, staví už taky zkušené několik let a zítřejší štafety staví Honza Šidla, je to asistent trenéra české reprezentace, takže dá se předpokládat, že tratě jsou postavené velice dobře. Dálkově, když přiblížím lidem, tak tratě pro malé děti jsou někde kolem 1-2 km a pro dospělé závodníky je trať 12,5 km s převýšením 350 metrů. Aprílové počasí nás provází i na konci dubna, ale i tak vám přeji slunečné dny a snad už také opravdové jaro.